toho jste viděli. Jo. Takže mu to vadilo tohleto. Nazdar. Hezky si sejď dolů a neotravuje, jo? Děkuju. Agresivní slepice, pozor. Svině jedna. Dobře, je bagl. Ve stoce, bagl v tom. Ty ve, Destro, pamatuješ si to, ty ve, že jsi debil a víš, že si to prostě pamatuješ, ty vole. Já jsem se chtěl jako podívat. Na Jelena. A to je, vole, odsem. Tak to počkej, Desert Vulture. Zdar, zvedejte, to je Struský Chaos u epizody 28 naší Apocalypse Now mod série, kde máme 28. den. A já už tady, jsem tady začal jako dělat takový ty věci, jakože, hele, vím, že potřebujeme se dostávat takhle ty upgrady, ty basky, které bych potřeboval. Takže každopádně jsem teď právě přemýšlel nad tím, že takhle jsem, hele. Takhle udělám. Takový, kvůli těm vulturům. Že to mě taky jako takhle jako napojím. Že v budoucnu. Počkej, jo. V budoucnu. Tady já mám ještě jakoby druhý stupeň té obrany. A já teď potřebuji prostě tady udělat to, aby ty vulture na mě jako moc jako nešly. Takže takhle jak postavím zhruba, tak takhle stačí. Taky takhle nějak a teď právě přichází ta otázka, to jsem udělal teď asi kravinu, ale to nevadí. Ta otázka, když já budu tady, zhruba, to oni budou lítat takhle samé nahoru, že já potřebuji něco, které bych udělal. Takhle bych tady udělal. Takhle nemá jak dva bloky. Solidní. A ty dva bloky bych vzal takhle tu letíček. Který posadíme zhruba jako nějak takhle. Co? Tak. A ten by takhle střelil ty hajzly, to by asi šlo. Nechal jsem vlastně pro ně dělat, ještě by mohl dělat tohleto, že by tady. Jo, to nic. A nasekám tam takhle dvakrát tohleto. Tak. No a takhle ten turret, takže semhle zase takhle vložíme si. Ten railing, že jo, copy. Takže tady není, já tady. To je teda jako dar, není na tom bloku, jasný. Takže to uděláme takhle, aby nám ty hejzle teda nemohli. S tím, že se mi dáme teda dveře. A máme si ideálně už ironový, takže začneme forge iron, jasný. Hele. Bagl. Tak počkej. Bagle škoda. Takže zatím si nechám vzít ten forged iron. Takže to je do pekle pece, tak to je špatně samozřejmě. To je v pohodě, já si to dáme do prdele a teď teda je. Hodím takhle a počkej, vole. A jo. Zkusím si pro ten baglo. Ježišmar, zkusím pro ten baglo. A když se náhodou skupne, se náhodou tady to. Už to vyrostlo, takže si uděláme takový harvesting time.
Tak to máme sklizeno. Tam je tady nějaký ty mrtvé. Uděláme ty dveře. A ještě mi potřebovat něco jako rychle natěžit. Potřebujeme spoustu ironu, takže potřebujeme natěžit hodně ironu. Spočívá v tom, že tu bordel jak svině. Tady 5, 6, 7, 8, 9. Což spočívá v tom, že... Tady se všechno vlastně dělá. Nahodím cement. To se to torčka, ty vole. Forged iron. Types, ty dveře ironový. Tak. To zazní to pryč, všechno ty věci. Tam je něco jako jednoduchého kýdlu říkám. Cornbread třeba. A vezmeme si kafe na těžbu. 30 asi hodně, ale stačí. Tak, to máme auger. Auger vezmeme. To máme, to taky máme, a vezmeme si ještě jedny rakáče. Spoustu. Není stav. Alo. To asi všechno, co potřebuji, že jo. To mám všechno, to mám, buchačku mám. Pohoda, tady se vyrobily bomby, tady se vyrobilo taky toho potřeba, kudy ano, jasný, to musím nasekat. Takže jdeme na to. Jdeme ty pro železo. Že to je to, co jako potřebujeme, jo, to tady vůbec nemusím mít u sebe. Máme ty lekárničky. Tak, tady je zombík. Bagla, jo, si až si prdel. To je vedle, jo. Jak něco poseká, co tam nešlo, ten zombík. To je taky plazíren, že jo. Tak, a nemáme čas starat se čas. To si prdel. A ten bug s těma stromama tady je furt týře, jo? Že ty úhlu nejsou prostě vidět všechny stromy. Já vím, že to je divný bug, ale prostě to je jako je, no. Tak, a teď potřebuji teda udělat to, že... Se podívám, jak jsme tam tady s tím železem. Nějaký strany se nachází železo. Takže se spíš jako tamhle a tady. Jo. Takže železo máme. Spíš jako tady, takže já tady udělám trošku takovej. Trošku to také rozšíříme. Tak dáme jednoduše, sebereme ty primy. Tak, koukneme, zombíci. Tam jeden akorát. To zbáhla, jo, ty si snad děláš kozy. Tak. Dobrý, skočíme na to a vytěžíme rychle, co se dá. Takže bych to viděl, že jako to takhle vezmu. Takhle od kraje. Tak, skýdáme se takhle samé kafe. A...
Musíme, nemusíme dělat kafe. Zase jsem auger. Nabijeme. A máme si to kafičko, jdeme na to. Máme tohle. Máme to. Jasný. Vyšeme. Coal mine. Dvě. Vyžíme tady tyhle ty. Je to, že? Poprdím. To byla ta suplina. A ne dva. Tak. Dobře mi dal. Máme screamer. No, děláme behemonta, ty už si až prdel. Thank you.
silný idiot. Vole, no. Tak ten jako je silný teda. To musím jako říct, že to je na strčka, že ten... To by teda schodil asi 70 HP, která úplně normálně. To je jako dost, no. Vedle. Pod ten bagel. Tady. Jdeme do baráku. No, paráda. Sorry, máme vás čas. Takže, máme teda nějaký železo. Máme nějaký železo. Železo nahodíme sem. Nějaký. Ale. Osmičku. Nahodím tady cement. Tady. Nahodíme taky železo. Takhle, a co nějaký dřevo, prásk, steel, novaj, steel, vyrob. To zrušíme a půjdeme třeba vyrobit ještě jednu advanced forge. Advanced forge. Leather short pipe, jo, takže leather. Leather short pipe, až to takhle, vyrobíme si jednu takhle tu advanced forge. Teď samozřejmě do tohleto, jak je dneška. Co máme teď? To prdele. Mačeta, tohle to prdele. Silencer máme, hele. Či do not work on a revolver. A asi mi to měl fungovat. To něco sníží vlastně jako damage. Fialové, jasný, keně. Já mám rád prostě ty silence, když to sníží trošku damage. A to je to taky traderový, takže to dělíme takhle. Tak, a tady máme straš... 50 000 takové. Dobrý, a ještě mám nějaký kol, takže bych mohl nějakýho kolu nitrát. Dobře, ještě nitrátu. Nějaký gunpowder. Vyždímat. Takže 15% cheaper. 4 nevadí, pohoda. Pohoda. Zasek, nevadí, takhle, dobrý, stavba, na stavbu, potřebuju, klej. Tady klej není. Klej sem dáme. To všechno sebereme. Rozbijeme ji, kdyby nemá tam u sebe nic, nemá nic. Pohoda. Ještě mi jako napadlo, jestli tady si teda... No asi jo, asi to je to. Tak, Advanced Forge. Druhá. Bum ho. Kamení. Máme. Máme. Takže kamení, takhle na půl. A tu nějaký iron. Pohoda. Zmizní to.
tady potřeba určitě nějaký takhle kobol. Taky budeme potřebovat. Taky budeme třeba kobol teď. Budeme potřebovat steel. Concrete. Chci se zatím nevezmu schválně. A dám pryč. Tohle zmusím Melganu. Zmusím úplně i tohleto. A jdeme tady se podívat teda, abychom tady udělali ještě nějaký jídlo, si vezmeme. Nemáme jako něco jílýho, taky jako nějakou sračku prostě. Pasta třeba. Taky to třeba. Ještě nějaký ty hnusný starý bandáže. Ještě jednu. Sežereme ještě ten korupr třeba. Tohle to sežereme a... My to teď tady jakhle vlezeme. A teda. Chci udělat, že se nám teda. Co takhle ty dveře. Tady se bude to. Jasně. A teď, teď to máme teda opravdu, to máme hotový. Teď to tu děláme z konkrétu. To je nějaká zrada, vole. Kde to má hápek? Já takhle. To jsou hejzlové, ty vole, prostě. To jsem nevěděl, že to má 250 hápek, to mi vůbec nenapadlo. Jsem myslel, že oni to odstranili takhle jako úplně. Že vlastně... Vidíš, vidíš to ty. Ještě jsem to zkusil. Vlastně zjistil, že jsem vlastně tady... To dělal úplně govnu. Takže jinak. Takže mi to by musel dát, fakt ten... Ten plát jako ten... Třeba to já něco, taky to je rozdíl. To by měl mít už normální hápka, že? Jo. Jsi nějaký testovací idiot. Někde. Najednou je tu prázdno, ty vole. Nevadí, to se nějaký objeví časem. Tak, to máme teda upgradenutý takhle. Tak ať upgrademe. Kam konkrétu? Ještě nějaký tu je. Jasný. To taky udělá nějaké takhle z konkrétu. Aby si myslel, že to teda je delší tady. No a tady teda uděláme takhle. Jsem jim možná dal také hedge. Můžeme klidně iron hedge, koukám. A... Tady dáme my block, Co nám tady jako nepleté. Tohle nějak se to otvírá. Takže takhle třeba to nevadí. Vždycky jsme udělali, jsme stříleli, blablabla, a pak najednou uděláme. Já. Back, hop. Hop, šup, naházíme to tam. A je to. Je akorát ty vole, takže to kam, já už je. To je blbý co, to je to. Jsem jako takhle dolů, takhle jako je zase zavřít, no. Dobrý, no, to nějak půjde. To nějak půjde, to máme tak v pohodě. V pohodě, a ještě bych klidně mohl ještě udělat takový jednu fajtící pozici. No. Ještě jednu fajtící pozici tady.
Ale... Teď to by mi to tak nestalo tolik času, já bych jenom... Měla bych to jenom jako čeho... Jen to asi jako tady radši... Takhle bych to udělal... To bych hodil tohleto. Takhle, takhle. Takhle, takhle. Tak, a z druhé strany to je taky, že jo. Takhle. Tak, teď máme tohle. Vyložený nad tím blokem, takže jakoby... Takže jak nad tím blokem. Jo, že tam je ta kravina. To by se dalo do prdele, takže to rychle zrušíme. Tak, jsme dali tohleto. No a tady taky, že jo? Vlastně na tom drží už ten heč. Tady na tom drží už ten heč. Takhle, Nilgana. Konkrétně ještě máme, takže dáme. Tak, tak, tak. Tak, tak. Tak, samozřejmě. Takhle, takhle. Teď ještě. Co tady je? Copy shape a copy rotation. A copy shape a copy rotation. Tady máme jeden, druhý. Upgrade, upgrade, upgrade. Upgrade. A ještě tady dáme teda, sem dáme jeden hedge. Tam jsem teda wooden hedge a iron hedge, žádný, ještě nevím jaká je ta rotace zase. Advanced. Takhle. Tak a ještě doběhneme pro jeden hedge. Mezi tím, co uděláte, určitě nějaký tyhle ty praštěný, ano, gunpowdery. Z gunpowderu uděláme ještě nějaký náboje, který se... Takhle a... Takhle. Parádní, uděláme tady nějaký ty... Sedm, šest dvojčičky, ještě APčka. Stovku. A uděláme možná teď to je co silný pro Desert Watcher, že potřebujeme ty, jak se to jmenuje, jo 44 Golden, what the fuck. A uděláme Steel Magnum AP Magnum, jo, uděláme Steel Casingy, uděláme kde? Počkej, Steel Casing se dělá tady. Takže tady, steel casing. Steel casing. 48. Dobře. Tak, a teď potřebujeme. Teď začneme vyhazovat věci, které potřebujeme, takže. Takže tak máme, takže postupně. Budeme potřebovat. Tohle to potřebovat nebudu. Tohle ano, tohle to ne, tohle to taky ne, tohle to taky ne. Tohle to jo. To samozřejmě taky ano. Dáme takhle, to nepotřebujeme. Oprava, oprava, oprava. Bohužel to máme samozřejmě v pohodě, tohle to. Nevím, znám nějaký, jako když solid block, asi.
Máme. Určitě budeme třeba, toto nepotřebujeme. Toto budeme potřebovat na 100%. Máme takhle. Bike nepotřebuji. Bike pryč. Železo, co vlastně, to je fuk. Takže máme 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ano, dáme 9. 9. Dáme se sem. Tohle to vitamíny, to třeba spíš nebudeme, taky ne, jídlo. Taky dáme sem. Kafe mám, bandáže, ještě dám se takovou, skull crusher. To taky nepotřebujeme extra. Počkej, tak jsem udělal tady takhle dva. Jako 15. Tak, iron se zbudu nějaký, klidně. Nějaký steel. A co ještě potřebuji? Steel. Oprava, oprava, oprava. Concrete, ano. Concrete. Co dál? Potřebujeme concrete, to máme. Potřebujeme tohle, to taky máme to. Jo, electrical party. Jasný. To ještě opravím, než tam dojdu, než tam půjdu. Samozřejmě nabité zbraně, nabitá kuš, když to se moc asi nebudeme. Náboje. Potřebujeme náboje, takže tohleto amíčko potřebujeme. A prakticky, jo, ty bomby, nějaký ty bomby, ještě to APčko. Bomby APčko, ještě nějaký jiný věc, ten turret armor, ale turret musíme nabít, ano, turret, ten nabijeme. Tureťák, ještě nějaký turret ammo, box. Máme nějaké normální, to se ještě nejde vyrobit. Tady nic. Co to ještě máme? Mají bomby, granáty. Exploding arrow. To je arrow, to je mi tam prpatný. To je taky jinak nic, teda slugy nemám, ten dynamit, to ničí bloky, to nechcem. Takže léčení máme, tohle to máme, takže máme co žrát, máme tady ty buffy, máme Skullcrushera. No, tento máme taky. Já si myslím, že nějak máme asi jako v podstatě jako docela všechno. Jdu ještě rychle opravit teda tamto. Zajedeme tady minera. Kdy vlastně nepotřebujeme vůbec. Tohle. Ahoj, a to patří sem, až to takhle rozdělím. Tak, ty potřebuji tam je to sebrat, potřebuji to nabít. Takže potřebujeme to sebrat. AP ammo. Tak. Teď potřebuji tady takhle opravit tohleto. Je to poškozený, protože není. Potřebuji si elektřinu, to je taky další věc. Určitě. Dobrý, to funguje. Tady je hatch, a já jsem nechal vyrobit ten hatch, tak to jsme v prdeli už. Ten hatch už asi nevyrobím, jenom ten. Vault hatch, Vault hatch, spring mechanical party. Mechanical party spring. Hatch. Ještě to se hraví jenom tady. Kurva. Ještě
44 steel AP. Je to je, vole. Není ono. Takhle. Box open. Tisícovka. Strašně moc dobrý. Paráda. Máme tohle. Steel není, no, tady se dá být steel se. To je soukrysný, kde mi to nezajímá. Steel. A už to začíná. Hedge je za, nevím kde je. Hedge je za minutu, to je konec, takže to nic. Jo. A jdeme na to, jdeme na to. Jo, mám se musím za kafe. Ty vole.
počkat. Aha. No se to ammo se nenadá do toho. Tak to je zrada, to jsem nevěděl ani ty vole. Nic, máme po hordě. Myslím, že jsme to zvládli, to je úplně v pohodě. Úplně bez cajku, úplně v cajku všechno. Škody si myslím, že jsou minimální, no máme tady spousta bagličku, takže na ty bagličky se podíváme samozřejmě v další epizodě a na to se vezmeme samozřejmě naše eye candy, který jsem tady dal a uvidíme, co nám vše napadá, takže s ním se mějte a zdar.